Myslím si, že jo. Moje jméno je Jakub Santo, vystudoval jsem západoevropský studia, dokončil jsem magistra, pravda, na Středoevropské univerzitě, ale západoevropský studia IMS, to je moje alma mater a dneska pracuji jako reportér zahraniční redakce České televize. Já jsem se k novinařině dostal vlastně docela náhodou. Já jsem pracoval vlastně celou tu dobu, co jsem studoval, už bakaláře na IMS a později tedy i jako magistr. Kromě toho jediného roku, kdy jsem byl v Budapešti, tam to skutečně pracovat při té práci, přitom nešlo to v podstatě, to studium samo o sobě byla práce na několik úvazků. Ale v současné chvíli vlastně to, že jsem se stal novinářem, to, že pracuji v zahraniční redakci, je samozřejmě důsledkem těch studií, protože koneckonců IMS pochopitelně mě formoval směrem, řekněme, jak nějaký zájmu o zahraniční dění, o zahraniční historii a tak dále, ale skutečně stal jsem se, opravdu byla to velká náhoda, která souvisí s Českou televizí, byť tenkrát mě zavedla na druhý kopec, na televizi Nova, moje kamarádka, pozdější mluvčí ministerstva zahraničních věcí Michel Lagronová, která pracovala tady. Já jsem skončil nějakou práci, kde jsem pracoval pro jednu francouzskou firmu, která vůbec se netýkala toho oboru, ve kterém pracuji po 3 letech, ne úplně dobře. V zásadě podal jsem asi jako jednou jedinkrát poměrně rázně výpověď tím, že jsem hodil po šéfovi klíče a od té doby už jsem tam nepracoval. A ptal jsem si, jestli by neměla nějakou práci, myslel jsem v zásadě cokoliv a tehdy 1999 léto, velký skandál, Nova se rozdělila, generální ředitel Novy, doktor Železný, vlastně si vzal teda tu produkční společnost odvesí z centra města na Barrandov a tehdy nabírali noví lidi. Jediný, co jsem já byl schopný nabídnout, byla znalost zahraničních jazyků a řekněme nějaká počínající orientace v zahraničním dění. No a tím pádem jsem se stal novinářem, vlastně tím nejmladším přírůstkem, vlastně úplně naprosto jakýkoliv zkušenosti mě chyběly a vlastně první reportáže, který jsem dělal, byly ty takzvané čtečky, to znamená, stal jsem se expertem na různý humorní záležitosti kolem zvířátek, malých dětí a podobně a teprve později, po dlouhých letech, jsem se teda nakonec mohl propracovat k tomu, co dělám dneska, to znamená spíš se orientuji na Blízký východ, kde jsem 5 let dělal zpravodaje České televize. IMS byl hrozně zajímavý obor, který mě jako absolventovi gymnázia na Keplera, což je řekněme moje druhá nebo starší alma mater, mě vlastně sformovala jako člověka s širokým zájmem o humanitní studia, vlastně s nulovou představou, co budu dělat. No a IMS bylo něco, co mě nabídlo možnost pokračovat v těch studiích, které mě bavily, to znamená, zbavil jsem se matematiky, zbavil jsem se fyziky, zbavil jsem se chemie, biologie, všechny ty věci, které mi nešly, a zbyl mi dějepis, zbyla mi řekněme částečně čeština, zbyly mi jazyky, rozšířilo se to řekněme politologie a podobně. Bylo to úplně ideální. Ty první 3 roky byly báječní na bakaláři, notabene. Já jsem v té době bydlel v centru města, v té době IMS bydlela v centru města, takže jsme k sobě to měli poměrně blízko. Já jsem do školy chodil plus minus 3 minuty pěšky, takže to byly nádherný roky. No a potom, když teda potom začal teda magisterský obory, tak já jsem měl nějaký zmatky, takže jsem se nedostal na tu školu, kam jsem původně chtěl v rámci Erasmu, ale nakonec jsem se dostal na Středoevropskou univerzitu, takže po roce magistra, ještě po roce po čtvrťáku jsem teda se odstěhoval do Budapešti, kde jsem teda nakonec dotáhnul. Tak to v zásadě vlastně bylo ty důvody, proč já jsem studoval vlastně IMS, proč jsem zůstal u těch humanitních oborů. Ostatně magistra z Budapešti mám z moderních dějin, takže vlastně jsem jenom pokračoval v tom, co mě bavilo. Myslím si, že do dneška to tak je. A to, že potom si člověk potom může orientovat na nějaký konkrétní místo, jestli bude dělat diplomaci, jestli bude dělat novinařinu, jestli bude dělat někde v akademických kruzích, jako řada mých spolužáků vlastně ve všech těch 3 oborech, tak na to IMS je úplně ideální rozcestí. IMS měla velkou výhodu v tom, že vlastně najednou člověk studoval, tak jako to asi u všech oborů, najednou jenom vlastně s lidmi, kteří se o ty obory zajímali. Už tam nebyli lidi, kteří nadávali na to jako na gymnáziu, že nemají rádi češtinu, nebo že naopak nemají rádi matematiku. Už vlastně tam byli jenom ty lidi. Vlastně je to postupný profilování, jak je od té základní školy. Základní školy mají ty lidi spolu společný, dneska je to trošku jinak, ale ještě za mě, prostě jenom lidi, kteří bydlejí poblíž, tak jejich spádová škola. To je vlastně nic jiného moc nespojuje. Později potom do ty střední školy, kde už teda ty lidi se víc zajímají o to, jestli chtějí malinko víc něco umějí rukama, nebo jestli neumějí nic, ale trošku jim to jde ve škole, tak budou pokračovat na gymnázii, jestli už mají nějaký směr, tak na nějakou jinou střední školu, na nějakou průmyslovku, na obchodní akademii. No a vysoká škola je ještě další zúžení. Takže tam najednou jsem tam byl samozřejmě řadou se svých spolužáků, svých kamarádů. To byla velká výhoda, bylo to menší najednou a byli tam velmi zajímaví lidi. To na IMS vždycky bylo skvělý, byli tam prostě velmi zajímaví lidi. I ty lidi, na které jsme tenkrát nadávali, protože prostě byly těžké ty zkoušky. Stávali jsme za uši v
nenechávali jsme si dávat trojky, mít teda šprti a řekli jsme, že teda půjdeme radši na druhý opravný obor, protože jsme chtěli červenou rouru, která, jak jsme zjistili po té, co jsme dostudovali, tak už se nevydávala, bohužel, tak já jsem dostal červenou rouru, ale nedostal jsem červenou rouru, dostal jsem bledně modrou rouru, to jim pořád teda trošičku pořád vyčítám. Ale v tomhle tomu to bylo vlastně skvělý, že to byl takovej vlastně jako nějaký odrazový můstek. A dneska vlastně je to docela fajn, protože dneska my, čtyřicátníci absolventi IMS, vlastně už jsme dneska jako leckde. Je to taková trošku IMS mafie. Jsou lidi z IMS, nebo řekněme z šířeji, z FSV, jsou dneska ve státní správě, jsou v diplomacii, jsou v médiích, jsou v odborných kruzích, jsou dneska i řekněme v průmyslových a obchodních prostě sférách. My se dneska potkáváme a jako není vlastně nic zábavnějšího, než když například během mého působení jako zahraničního zpravodaje na Blízkém východě dělám rozhovor s náměstkem ministra obrany, což je můj kamarád, a bavíme se o tom, jak je potřeba pomáhat jordánské armádě v boji proti Islámskému státu. Jo, tak to jsou takové věci, které vlastně to dává, a to v zásadě asi je každá škola. Řekněme, že to IMS a šířeji FSL prostě bylo něco, co nasměrovalo nás, řadu lidí, kteří se dneska prostě potkáváme v řadě důležitých oborů. Já si myslím asi, že nejhezčí vzpomínka je, nebo taková nejvýraznější, nejzábavnější vzpomínka je, když jsme šli na přijímačky, ještě úplně na samém začátku. Já jsem tehdy se svým blízkým kamarádem, už jsem ho zmínil, s Jakubem Landovským, tak jsme odmaturovali a šli jsme k těm přijímačkám, jako správní kluci, vychovaný, jsme šli v těch oblecích k těm ústním zkouškám. On mě vyzvedával a moje maminka do dneška vzpomíná na to, jako jsme měli barvu, a myslím si, že i tahle ta tráva až na jaře bude čerstvá, zelená, že nebyla tak zelená, jako jsme byli my. My jsme skutečně měli stažený zadky, v zásadě jsme se báli, hrozně jsme na tu školu chtěli. A tak myslím, že tohle je asi taková nejvýraznější. Pak to teda naštěstí dopadlo, Jakub šel na IPS, já jsem šel na IMS, pak jsme tam prožili krásný leta dohromady. No a pak je řada prostě věcí, které řekněme souvisí s těmi lidmi, co byli tam, ale nejsou přímo na té škole, tak to asi nechme jako spíš v uzavřených kruzích bez kamery. Já asi nepotěším úplně pedagogy, ale já bych řekl, především užijte si studijní léta, protože univerzitní léta jsou jako něco, na co budete vždycky vzpomínat. Je to přesně ten moment, kdy člověk už je dospělej, ale ještě není tak dospělej, aby prostě měl tolik závazků, ještě třeba tolik nechodí do práce, možná chodí na nějaký brigády, ale pořád jeho primární práce prostě je studovat, být dobrý student, což si přiznejme při humanitních oborech není zas tak strašně náročný, jako řekněme u těch technických, alespoň tak já to vnímám. Já jako oběť humanistický blbosti si prostě myslím, že jako když si člověk ty věci čte a opravdu poslouchá, je to fajn. Co je na tom hrozně dobrý, je, že se to prostě posouvá, že už to není memorování věcí, které jsou v knihách, to si člověk může najít. Je to přemýšlení, to je to podstatné. Kdyby nebyli na FSV a na IMS, jako vždycky bývali, byli za mě, jsou tam i dneska lidi, kteří se dokážou formovat a řekněme vybrušovat tu mladou mysl chtivou, zvídavou, do určitý míry povýšenou, arrogantní, protože jste mladý, máte prostě moře pokolena, vítr vám čechrá vlasy, což je skvělý, tak v ten moment prostě je dobrý, ale pracovat s tím, co se dá dělat nějakým způsobem, prostě kde uvažovat, je skutečně to, co si myslím úplně správně a tak dále. Takový lidi tam jsou, takový ten takzvaný ďáblův advokát. Opravdu si myslí, že to máš dobře, opravdu si myslí, že když se přečet takhle, není náhodou jako i legitimní ten pohled. To tam vždycky bylo. To mě přijde, že je dobrý, a tohle to ať si všichni studenti užívají. No a pak bych řekl asi jedinou věc. Začněte malinko přemýšlet o tom, co budete dělat potom, protože je skvělý, když člověk může celý život dělat to, co ho baví, a já teda zatím, ne za celý život, ale za svůj dosavadní život 42 let prostě mám tu kliku, že pořád můžu dělat to, co mě baví, včetně svojí současné práce, kde prostě mám jako dobrodružství v zásadě, jak na běžícím páse, ještě někdo za to je ochotný platit, což je skvělý. Ne kdo ví jak teda, ale je to fajn. Ale co je podstatné, je asi přece jenom přemýšlet, aby člověk prostě po těch 5 letech najednou neříkal hu, a co teď? Jo, chcete jít do diplomacie, je dobrý už o tom přemýšlet malinko dřív, trošku si o tom něco dozvídat. Chcete zůstat v akademii, úžasný, chcete dělat novinařinu, chcete jít do nějakého biznesu a tak dále. Prostě těch 5 let je dlouhá doba, když prostě člověk vyjde ve 23, když teda jde tak jako rychle, jako by měl, tak by se neměl probudit najednou, že ve 40 let člověk jako je dospělej. Opravdu je dospělý, takový ten dospělý. A teď by najednou jako si měl říkat, tak co teď budu dělat, je trochu pozdě. Jo, tak kolem toho magistra, už potom bakaláři bych začal pomalinko přemýšlet, a hlavně si to užívejte, protože prostě to jsou krásné léta. Budou krásné léta i potom, tím to nekončí, ale jiným způsobem.